No, no. Kdy máš to explozivá, má? 300. Jakoby 300 taky jsem vzal. Dobře, Zetko. Ale to byl splash, tam nebyl skimmy. To nemá garáž, asi do mě. No, vole, červený pleše. Takže tu mám high value, koko. Další shit metalky. Kolik tam bude? To jsme open už. To je. Zapl tu retu. Jestli má tu retu, tak asi jen jsem ano. To Hansa i ta dává tu retu, je ne? Další dveře. Dvoje. Jedni rovně, jedni doprava. Počkej. Oboje vede do highqualu. Celý můžeš si ty double doorky. Ty double doorky, bro. Ale to nesplešneš, takže to střelí rovno. Tu píše F16. Tornejský workbench. Do tohle dveřma bude tureta, už to vidím lidi. Hit dostal něco? Tam je sleeper. Tady není tureta, to bys slyšel. Já ne, já jsem slyšel aktivování turety. Tak mám halušku. Tady je ty dveře vpravo. Takže tam někdo je. To hituje slý pravo. Jsi dělal srandu s tebe. Měl dvě kolečky. Tak mám halušky už. Asi jo. Z těch všech turet. Komponenty. Tak hammer novej. Něco? Seminy tu mají. Jistě. Spáč přežije, vole, palicu a dva hity, že jo? Satchel, wow. Ty si něco málo mají, no. Skoro kilo high qualu, kameru. To hodí. Další turetu můžu vytvořit. Kde? Tudyma, pojď za mnou. Tady jsou dva. A když půjdeš tudyma, takhle, tak je uvidíš. Jenom takhle pomaličku nakouknu. Lava, má! Má hlavu! Jeden dead. Oba dead. Hej, zvedni na mě, Vigu. Já jdu pro ten galach. Kámo, dvě turety! Rychle, dělej, rychle, pikuj to a jdem do high zone, mají basicu ne tady, chápeš? Já pikuju, co můžu a mizím. Soráč, čus. Čus, bus, autobus. Jsi já. Ne, mají tady tam slav, super. Netahám je domů. Ups. Ty blbe.
Když tak nevybírejte loot. Jako tam bude jen svoje to. Nebo další tady, že? Aha. Open jak svině. Veď, buď venku. Počkej, proč mám být venku? A ty máš jít dovnitř? Jo, já mám jít dovnitř. No to nechápu, to ne. Protože když je někdo venku, tak je to víc safe. Jo. Hej, s tou nejsou, není to tak špatný. Jo, v pohodě to je. What the fuck, oni měli rafinérku. Jako jde to no, asi jde nikde. Jdem po moři. Věži. Já mám lak. Tam to. Nabitěl jsem ho tak, aby mi nedal bič. Pěkně. No a jdem pomalu už. Ještě jeden tam je, ještě jeden tam je. Vyčistit. Pěkně no. Já jsem... Pěkně. Jede. A kde seš? Tu seš nahoře? Já nevím, tady jsem. Okej. Okay. Ty on mě blázt. Umřeli na ty heavy scientisti debilové. Já jsem umřel taky no, na toho heavyho kámo, já jsem se nevšim vůbec. Nemáš to rašovat. On je nahoře, já jsem to říkal, ale ne, on prostě... Aby to toho normálního, nevím. Ten kalach. Někdo je tady! Kde? U toho žebříku, co? Jo, on... On na něj mleze. Asi dead. Teď dead. Ještě jeden tam je. Já vím. Asi leží, jo. Jednoho kalacha jsem getnul. A tom s nám měl ještě debil. A může mi to znova, víš to sám. Proč? Protože to je 5 minut. Aha. Heavy jsem neviděl, já jsem normál. Na tom, heliportuje. Můžeš mu ujebat. Půjde dolů. Tady umřeli. Mám boltku, mám boltku, našel jsem je, kde chcípli. Jo, a ještě tady jako modrák. Dead? Ještě jeden běží dolů. Dead? Kámo, tady umřeli. No, tak to nepoberu ani náhodou. Ale nepoberu, ale. Co já mám, mám boltku. Já mám full gear. Full gear. A. Náboje, miliarda nábojů, no tak já vyhazu komponenty. Taktika. Kde umřel? Kde umřel? Ještě tady. Ty vole! Co posral, ne, borec, tak to vedu za kofíkenu, to se na to může vysrát. Dávat do lodi, ty vole. Jo jo jo, tak já vyhazuju žádné oblečení, já tam piči, náboje vyhodím. 13 minut, a nevím, kde se spavnul Santisi, kde seš? Ludí mu. To ti zajebalo. Ty jsi blázen. On má pětku. No tak to moc wurf nebylo. Proto jak tady zdechli, s čím tady zdechli. Co tam je? To vyháš a jeden tak, do piče. Laser mám z toho. Dobra, jeden do piče, už to nebudu ani sekundu. Já už jedu pro vás, když skočíte dolů, tak můžem. To si ty, jo, ta velká loď. No, jakože... Nevím, jakože jestli... ano nebo ne? Ne, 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 ne! Ne. Týpek! Dead! Plave tu někdo. Týpek je v moři ještě nějakej. Jo, já oču. Ne. Jo, je v moři. Kámo, já se k tobě asi jako jen tak nedostanu. Ale můžu to zkusit.
Vidím tebe. On je tam jak kdyby, jak máme zaparkovanou loď. Jo, je tam na té rampě. Skočil do vody. Jo, vidím ho. Má pitona. Ujeb mu. Má hit? Dva. Má hity? Seminu má, podle mě. A jednou jsem vypnul ve vodě, tady před tebou. Dělej, my jsme plný, pojď to nevybírat a jedem, bič. Ten je taky plný. A Semina. Semina, já jsem ji viděl. Tady umřel někdo v té vody, nebo kde jsem ho tady zastřelil, ty jsi... Běžel dobrát. Tady někdo... Ale někde... za chvilku se respawnu sandisti. Kde tady umřel ten druhej? Já jsem dal full out na té loďce. Tady je, v té loďi. Musíš s ním popojet, to nevybereš. Ok, zkusím to. Jde to? Jo. Vyber mu úplně všechno, ať ty syringe. Mám, jeden. A jdem do hajzlu. Tady, my máme 400 paliva. Jeď. Můžu?